Uprostřed chameleon, tak pomalu se pohybující tvor, dokázal přenést přes všechny doby a přežít dinosaury. Má prostě speciální, zvláštní schopnosti. Je to zvláštní agent. Umí změnit barvu, kresbu, umí splynout. Každým okem kouká a zaznamenává něco jiného na jiné straně, jiným směrem. A jazyk, který je délky jeho těla, umí vymrštit a chytit na něj kořist, hmyz, většinou nějaký saranče nebo něco takového během chvilky. Tady vidíte, jak změnil kresbu, když jsme ho přendali do buše, aby ho něco nepřejelo. Je to borec a má i ten ocas má chápavý, takže má další ještě výhody, o kterých ani nevíme. A je to sympaťák.